a hustá socha, ne, sousoší a hustá budova celkově, u který vítám všechny příznivce Elden Ringu, jakože ty ostatní. Dneska se budeme podívat jak jinak než dovnitř tohodle, a ano, já to řeknu vlastně tak jakože lidově baráku, hopla, je tady výtah, a to směrem dolů. Vypadá to páč. Tady nahoře je kopule, takže bychom ji museli se s tou prorazit a to úplně nepředpokládám, že by se mělo stát. Takže schválně, jo. Dole asi nebude použitelný kůň, takže si raději navolím zdravíčko. Jo, zbraň mám obou ruč tak, abych způsobil co největší, nejhrůznější zranění. Sainted Heroes Grave. Dobře, tak doufám, že tady bude něco úplně extrémně, enormně zajímavého. Hele, mně došlo, že tohle to prostě není žádná velká podzemní prostora. Zřejmě, ale je to prostě normálka ten Dungeon. Jak to ještě tady je dobrý tady. Read message. Stíny. No, weakness. Aha. Stíny omité ve světle. Ukazují slabost. Dobře, slabý. Tady máme nějaký týjo. Doufám, že tam bude něco zajímavého. Když už tam musím strčit Stoneless World Cake, který, jak vidíme, je vzácný, že ano. O. A tak, tohle úplně žádný extra boss nebyl. Crimson Seed Talisman. Pozor. Na tohle pozor. Co pak nám to dělá, tyjo? Máme tady Bold Drake Talisman. Ten určitě vymění za něco jiného. To už tady nebude potřeba. Hele. Boost HP Restoration from Flask. To si vyzkoušíme. To není vůbec špatný. Nebo že bychom si zlepšili takhle i equipload. Ale bylo to jedno. Furt budu mít midload, takže to asi by mě nic neřešilo. Guard counters, blabla. Guarding ability. No, jenomže já nevím, jestli se to jakoby víže ke štítu nebo ne. Ale řekněme, hele, to by mohlo být zajímavé, že to jako zlepšuje incantations. Co? Charged spells and skills, zajímavé. To už je hodně, tady to koukám o těch kouzlech. Raises blabla, raises blabla. Reduces damage and impact of headshots. To se asi může fakt jakože hodit. To je, když máte maximum zdraví, ale to je, víte co, jo. Ne, hele, já si dám tady třeba ty incantations, jo, to je takový jakože, to by mohlo, i když já ty kouzla zase tak moc nepoužívám, sakra, no. Uvidíme, hele, prostě. Dobrý, máme každopádně novou věc, to je úplně báječné až skvělé. No a pochopitelně, že příležitosti si vyzkoušíme, o kolik zlepšuje přínos jedné flaštičky, protože to je to, co by to mělo dělat, že prostě na vypitou flaštičku je více obnoveného zdravíčka, v případě tím výsledným, samozřejmě to. Tak, musím se takhle vyhnout. Hnusostřelám, což se zdařilo a jsem tomu rád. Tohle vypadá, že by tady mohla být a je. Se dostávám někam úplně, tyjo, to se radši ještě nad tím vrátím. Super, si nejsem jistý, jestli tohle chci. Co bylo? Oj, jejejejejej, to je tenhle ten hnuso. No tak to jo, tak toho teda nechci. Hele, ale prostě umlátili jsme ho normálně. Prostě on ho umlátil, ty. Možná bych si mohl dát, koukám, lucerničku, ať vidíme aspoň trochu. Ono to sice není tak dobrý jako louč, ale alespoň něco, že jo, to je furt lepší, než oním pověstným drátem do onoho pověstného oka, přátelé. Takže jdeme dál. Respektive vracíme se. Tak, tady slezeme dolů. A pozor, tam je nějaký. To jsou zase lety, ty jsou nepříjemný. Šup. Oho. Je, co to bylo? Něco se s ním stalo? Je posílený nebo co?
Protože to tam udělalo jako jo, a pak už nic, no. A pak jsem byl zamrý, no, tak to vás nebylo tak zlý úplně, no. Pak jedna Grave Violet. Tralala, tralala, aha. Co s nima je? Jsou nějaký divný, jsou nějaký neosvětlený. To je jak když tady vůbec nedopadá světlo, že jo? Zvláštní. Co je? Tak ho nemůžu trefit? Co to je za blbost? Jo, pozor! On je prostě nesmrtelný. Co budu dělat? Heleme se. To je ono! Bojovníci stínu! Světlo už odbývá jejich ochranu a ukazuje jejich, už to chápu! Hahaha, chytrý, to bylo chytrý. Ovšem ne dost na to, aby jsme na to neslyšli, takže by to byla taková super hádanka, to je teda pravda. Já trošku to tady takhle malinko omlátím krompáčem. Tak, nic, nic, hele, dlaždíč, cestář už z nás asi nebude, tyjo. Ne? Dobrý, no, a musel jsem to prostě zkusit, to je tady tak. Dobrý, nedala mi to, musel jsem to vyzkoušet. Vím, že je to kravina prostě, nic tam není. No. Tak, další Grave Violet. Vlajka. Hele, jakýsi, vypadá skoro jako český lev, že jo? Dobře, asi třeba tam byla nějaká inspirace, ale pozor, to nevíme, že jo? Tak, no. Je. Hele, ale dobrý, oni sami si dali hit do toho světla. To jsou hňupové prostě. Jo, tady jsou té sekirky, ale malé mozečky. Vida. Oh. I fogo. A chtěl mě tady dostali, jako no, co se přiznávám úplně. Bez takzvaného mučení. No, jsem zase zpátky, jak vidno, tak se zase zacelil ten strop, to je docela zajímavé na jednu stranu, ovšem na stranu druhou bych možná si mohl tady, Leyndell Zoldat Ashes, to je dobrý, ty vogo, pěkná ordina, tak se jdeme propadnout, tak, ať je jako, k tomu, jednou projde, jasno, tak, hele, jeden zavražděný, druhý zavražděný. To není zavražděný, pozor. Aha, myslím, že jsem to udělal docela šikovně. Protože tohoto jednoho opravdu jak si usmrtiti, bych tak řekl definitivně, jakože ano. Šup, ano, již prošel světlem, takže je zranitelný. Hopla, forked hatchet, no, klasický loot tady od těch žbrdlíků malých, tyjo, ale, jak jsem říkal, nepříjemných. Opět zase nemáme zapnutý světlo. Tak, má dobrý. No, a hned vidíme, že tady vůbec nic není, jo, tak jo, no, co se dá dělat, no, škoda. Tak, hele, páka, aby jsme otevřeli tyto obří dveře. Pám, že nejsou padací, aby na mě nespadly, to bylo jako velice smutné. A další sekáčky. Naja. Ale zkusíme spálně jak to. Sek. Ještě jednou sek. A znova sek. Ale oni jdou v pohodě, jak to dokuču. Jdou v pohodě, že jo. Ale pojď, ať tě to. Ne. Nepovedlo se, já jsem se, že ho třeba sekne tam ten, že jo. Ale prdlaj, přátelé, prdla. A pozor! Tady se dá jít nahoru. Nahoru. Mám to mít, nebo ne? Jo, hele, ale oni tady ty kluci padají z nebe, tak to není asi úplně dobrý, to jich možná bude takzvaně počet infinity. Hele, no jo, až tady už jsme byli. A přesto, a to jsem tady chtěl tohle skončit. Tradiční chyba. Skládá si cíno, co se dá dělat? Hele, dobrý, trefa. Tadle. A určitě to ne. Hele, určitě jsem. Jo, to hodně trefa, jo. To je, jdeš prostě úplně, tak, no,
pak za chvilku. Houba. No, za hodinu dělám aspoň smažení, což je to. Bogo! To mi neříkejte, tam prostě musí jít jíst. To mi prostě neříkejte, že to nejde. Já tam... Oh my God. A ještě kdybych byl aspoň trošku šikovnější, no. To by to hned znát, no. Ha! Fuj! Úplně, tlačil jsem to očima a jak vidno, tak to pomohlo, přátelé, takže pozor. Vyplatí se tlačit svého hodinu očima tam, kde ho chcete mít. Nic. No, další kousán, což by takovou kudu nechtěl. Tady. Hleď mi. Franskou šírnu. Jen si fireballky naražte do stěny, to by totiž vůbec nevadí. Nejde. Zas, abych to nepřehnal, že páč, víte, že kdo se směje, tak je to doplní celý, tak to je takový, jakože celkem mi to nic jako neřekne. A jdeme nahoru, rychle. Hop. Hopla a hopla. A kdo pak je tady mrtvej? No jo, to musím, já ne. Takže, toto bude asi vyřízeno. Tady dole jsem zřetelně, ano, viděl, ono to není nějak ani skryté, možnost použít kamenomečový klíč. Hop, skvěle. Tak, hlup a jdu. A ještě druhý. Tak. Nádhera. A co pak tady máme za odběrečku? Dragon Crest Shield Talisman. Prosím, co to může být, že? Dragon Crest Shield Talisman. No nebylo by špatné, kdyby to nějakým způsobem, řekněme, zásadněji ovlivnilo efektivitu štítu, jejich použitelnost. Hned se na to podíváme. Takže... Dragon, hele, greatly boosts physical damage negation. Ale zase nevím, jestli se to týká jakoby toho štítu, nebo ne? Dovím se to nějako? Měl bych se to dovědět. Hele, ale já bych se vlastně měl dovědět i tohle, ne? Pravá, levá ruka, hele, levý armament. To je úplně ty obotostupci. Co mám levý ruce? No mám to tam. Tady ten, že jo? Tak teď se podíváme, jo, schválně, hele. Furt jsou ty čísla úplně směšný. Vlastně nepoznám nic, dobře, tak jo, vzdávám to, jsem noob a nic neumím prostě. Ano, čárka, pojďte mne kamenovat. Ale zkusím se podívat teda aspoň na ten, to by mohlo jakože fungovat normálka, hele. DMG negation, jo, 133/15.6. A teď si vezmeme. Ale... Och bože, aspoň nějaký nemehlo. Teď si vezmeme ten talisman. 130, ale tak to je docela greaty, teda to jako vůbec není zlé, člověče. To by mě ale opravdu mohlo pomoci. Ukažte to. Jdeme dál. La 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 la. Hele, ale to jsem tam, kde jsem se propadl dolů, ne? To tak kudy mám jít, jako prostě. Jo, pozor! Vlastně pozor, já nemám jít normálně dál. Tam se vlastně les, jakože asi vyloženě kvůli tomu tady s námi. Jej, nechce, aby mě to seklo. Tady taky ne. Vy? Všechno tyto chlapíky asi již budu ignorovat, protože jestli tady padají z nebe, tak proč bych jeda? Nechci pokousat. To je great violet. Bože, dáte. A tady se dá líst nahoru. A tady jsou vrata, která jsou odskednutá. A musíme je odskednout. Tak, dobrý. Čili climb nahoru. To je pěkný ten hábit, ten se mi jako líbí, to je zvláště ležený, je přehozený, ne, schválně? Asi jo, to.
Počkat. Je to smet? To stejně není tak nic jiného, než prostě skočit dolů, tak jako... Zase to je hlídoš. A šuleně. A ještě. A znova. Neseš, po sebe. Au. No jo, no, samozřejmě pojistu nepůjdu, to jsem se mohl vyslet. No ale aspoň jsme ho teda zamrkli, to dobrý, no, tak jdeme. Ježišmarja. No, to... To se mi prostě stává dost často tohleto. Co se dá dělat? Takový je život. No. Jinak asi hotovo kouká tady. Žáno. Opět zpět, přáteli. Takže, jdeme dál. Root resin. No, proč ne, že jo? Proč ne? A sakra. A toto vypadá nedobro. Bratý, let's get to eat. Tak jo. Tak, zkusíme tady pána. A oh, sakra. On je taky celý stílový. To, co bude dělat prostě úplně. Toho budu se dotáhnout až někam hůchlí tam, že ano. No, teď já jsem to tady jakože v rychlosti přeběh. A zůstalo zde asi, ano, vidíte, tady těch asi 40 000 tady těch malých mrzáků. Tyjo, no to je teda... To je teda mizérie, no. Tak, kruh je tady. Ty vogo, takovej zemláku, ne? No to jsem si to teda docela asi... Zavařil to vypadá, či? Vím se prostě musím doletět let, tak jsou ve finále nepříjemnější, než ten chlapík s tím veliká, s tou velikananánskou sekerou. Bude asi nějaký opravdu jako ortodoxní revolvers, který ale zřejmě často dřevo zaměňuje za lidská dřevo. Joj! Pryč. Už mě chtěl čapnout. Naštěstí se mu to nepovedlo. O, oh, výborně. A hezky. Šudalo. A hned ještě využijeme. Tak, jo. To je ončo. Takhle to máme. Somewhere a heavy door has opened. Výborně. To, kde ono to, oh, kde ono to ale bylo se sakra. No pak je tady odkrytej, co? Pítobeček. No pojď, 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 kamaráde, pojď. Výborně. No a teď teda, ale já se dostanu zpátky. Jich si dostanu zpátky. Můžete tady potom zase, jo? Ukažte to. Plně, si totiž jako vůbec nejsem jist. Ježišemarja. Zase jsem polezu na 50krát, jo. Ne. No, tady ty mě zase se takovou tím hudím dodržu, že ano. Já. Tak jo. Já jsem jí dělat, musím se nejméně jednoho zbavit, jinak to prostě počůrám. Tak, no. A ještě. Čekáme na tah, neboli zdviž. Hop. Ty vogo, proč? A proč to nejde? Proč? A proč? Tady jestli vůbec to přehej, to tě, mě to napadlo, tě. Oh my god. Prostě nemohu tam vlézt a proto se raději podívám nejdřív skutečně sem. Jestli to opravdu tady náhodou... Hele, no jasně, ty to jsou tady, já jsem pítel. To snad ani není pravda tohleto. Tady si sebereme odměnečku, by to byla asi nějaká... Green Violet, no jasně, no, tak není to nic úplně... Z čeho bychom se takzvaně posadili na zadek, že ano? No ale... Šup, doplněno jest, hele. Navolíme si rovnou, protože tady úplně tuším, že tradičně již... Oh, no, pěkný. Je tady asi Steak of Marika, což je dobře. Kdybychom náhodou zesnuli nějakým nešťastným způsobem, jako již dvakrát dneska, jsem v tom prostě dobrý. Tak, abychom to neměli daleko. Super, to jsem rád. Počkat. Tak, takhle by to ještě ale nešlo, jo. Air stance.
světlo. Co když tam bude tma a zase byste nic neviděli? To by mě mrzelo, přátelé. To by mě mrzelo, opravdu, ale... Tak, Ancient Hero of Samor. Dobrá. Pusť se do něj. Trhej. Stupé. Opa. Že si mi nakládačku tu vodu nedostane, já dostanu nakládačku. God, jsem opravdu tak připomný, přece není možné. O, pozor, tady se bude kouzlit, tady se bude velko kouzlit. A, to vás tak velké kouzlení nebylo. Tak, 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 ta držku prostě úplně rozumíš. Co si to, co dovoluješ prostě úplně. No, tak je okay, jo, se zde mají zdravíčko, ale teď jo, ha, aha, teď jo, teď je to lehu, já, okay. Ale, no proto, tady to šlo, hele, Ancient Dragon Knight Krištof, aha, no tak vydá, tak česká kapela se dostala, další česká kapela, která se, nejdřív to byly tři sestry, aha, hej, Krištof, o, je vidět, že prostě česká hudební seskupení byly u tvůrců Elden Ringu velice populární. Tak já myslím, že to je asi všecko, ne? Šup. Takže se returneme to entrance. A je to krátký dneska, tyjo. To je zase jako, musíme ještě něco prostě prozkoumat. Takhle by to nešlo. To prostě nešlo tohleto. Dáme si koníka. Super. Hele, 58 klacků, ty vogo, no to bych úplně o to nerad přišel, jako, to bychom někde... Yeah, hele. Opa! Ece, hajzlík prostě, ne, tyjo. Pažem. Tak, a co dostaneme? Lightning ram. Tak, ty do mě budeš trkat, jo. Vydám, tyjo. No jak vidíte, prostě neoplatí se trkat do muže s obrovitanánským krumpáčem. Neboť tento muže, ano, a to vlastně si můžeme dát takovou tu tradiční hádanku, že jo. Jedním uchem to jde do hlavy a druhým zase hned z hlavy ven. Jo. A není to žádná myšlenka nebo něco, je to prostě krumpáč, tohle tady je. Já jsem si vzpomněl na zajímavou hádaňku z mladistých let pubertálních značně. Tak nádhera, tyjo. Byl to moc krásný rytíř, teď už je to moc krásný tuhý rytíř. Zlato, berem zlato. Tak je tady něco okolo? Vypadá to, že asi vlastně ne. To je takovej, řekl bych, stand-alone kostel tohleto. Tak dobrý, hele, jdeme bez bázně a hany. Stormcaller Charge. Tyjo! Takhle zákeřně, to se dělá tohleto, to se dělá. No, nedělá, hoši, vidíte, museli jste prostě dostat takový, řekl bych, morální políček. Tak, searchneme treasure chest, Dragon Bolt Blessing, no neke, WTF, co to je, tyjo? Hele, ale tady máme ten, tak se hned na to, jo, nemáme ten. Proč jsem si myslel, že tady je Lightning Great Bolt? Aha, co to je? Gravelstone, jo. Co to bylo? Jo, Secret Tier, dobře. To se tak jakože dalo čekat, bylo to takové očekávané. Ano, je to tak. Podíváme se, jestli náhodou není nějaká tajnůstka prostě úplně, co by nás potěšila. O, tak aspoň zlatá sunflowerina. Tady crystal bud, že ano. Šup, sebereme. No a teď teda ale přátelé, kam? Jo, vlastně pozor. Na tohle pozor. Já už vím kam, co jsme totiž minule. Tak jako lehce vynechali. A byla by to škoda prostě, jo. Takže jedeme se tam podívat. Je to nedaleko, asi ani nemá smysl to nějak extra stříhat, řekl bych. Pokud se ukáže, že ano, že to je to těch mečů prostě, to je škoda prostě. A nemusela být obrovská bitva a všichni tak jako zvláště kolmo zapíchli pak teď do země. No, nevím, no prostě. Jak vidno, možné je dnes všechno, ne, není tady nic. A tady už jsem to vlastně prozkoumával.
vůbec nevím, proč jsem takhle rozumím. Tak, a tady, za prvé, budou tady zase určitě hromy blesky. No jo, už je to tady. Tak ovšem, my se nezalekneme. Tady s těma chlapíkama už jsme si to dřívá věc vyřídili, takže ty prostě vynechám, jakož už nám nemohou přinést nic užitečného. Tím pádem mají pro nás nulovou hodnotu a jen bychom se s nimi zbytečně zdržovali, pochopitelně. No a tady je ta cesta, kterou jsme minule vynechali. A jak říkám, to by byla škoda. Mám takový pocit, že tady teda nic úplně extrovního není, jako jo, ale to by šlo, že jo. Altus Blum. Další. To je za ohýnek. Divný, ne? A ta druhá, jo, taky už je dobrý. Skvěle, skvěle. Land Octopus Ovary. Hustý. A tady právě někde. Je ta plošinka, kterou jsme prostě vynechali. Takový romantický hřbitůvek, abych tak řekl. Hele, zkusíme na něj. Co kdybych se takhle zase to... Vybavíme se... kouzly. No! No! Řekl bych, že jsme na tom úplně nějak dvakrát neviděli. Ale co? Ale co už? Jsou horší věci. Ten úder krompáčem je přece jenom lepší, no, hele, dorazit. Tak, já nevím, jestli nám tu dopíjí halapartnu, čověče. Ukažte to. Nebo halapartnu, myslím, že to je sekira. Jo, máme tady execution, hele, ale critical 115 to není vůbec blbýt, jo. Cože bych si zkusil taky trochu jako to pomazlit, vylepšit a tak dále. To bylo jasný. Hele, ale koukej. Koukej, jaký se má hodně. To je jako jedna věc. Ale potom hlavně... 61 tisíc, prosím. A, vidíte? Vemte si z toho ponaučení, přátelé. Taková dáka, ne? Prostě jsem fakt úplně pítomec, prostě. Čup, beru, hele. Neprobral se, dobrý, takže můžeme tamhle toho. A mě napadlo, hledajte se, mě napadlo toto. Vezmeme si nějaké něco, Catch Flame, Scourging Black Flame, nebo Hunted Bolt prostě. Možná Hunted Bolt, ten si myslím, že je takovej ten... Na tohle docela hodně, kaž. 138, jo. 111. Zase 111. Dobře, takže 138 nebo 111. A teď bych si chtěl vzít ten talisman. Si ho mě nechá, co, jo? To jako moc se na to netváří, jo? Protože by byl nadšený z toho, že si chci brát jiný talisman. Tady to byl doprčit rychle, tohle. Pak. Tak jo, a teď bych chtěl mít lepší jakože incantations, jo? Tak stáně. 115. 115. No, musím říct, že ten rozdíl není takový, jaký jsem si myslel, že by mohl být. V podstatě se jedná tak jakože více méně o zklamání. Tak, dobrý. A on možná, když to, je to asi takový to jakože, když se to pak sečte všechno se vším, blablabla, jo, tak jako asi to bude. Navíc tady třeba O-Flame je silnější, takže tam asi ten nárůst bude také trochu lepší. Nicméně, raději si dám ten obranný talisman, tyjo. Protože tady ten paráže skutečně dochází jako při běžném výkonu hrou ke zlepšení. Tak, pojďme porazit takhle, no, tady ty hňupy. Co ty pitomečku, no? Ty to byla rána, to bylo dobrý. Mně se líbí tady ten, co má. Viděli jste to? Vláka, to se taky jako píká nebo halapartná, či co.
Ale je to fakt pěkný, to bych docela chtěl, ty. Takže oni mi to asi jen tak nedají, co? Tyjo. Se obávám, jako no. Aaaa, oh, já jsem fůlý, to se vlastně probere, tyjo. Já si tý to mec, tyjo. Hele, ale byla to skupinka, tyjo, takže jsme doplnění. Zlatá runa číslo 6. Ale všechno. No, jsem myslel, že tady bude teda drsnější, no ale. Dobrá tedy. A hele, tady ještě jeden přece jenom je. Takže ještě máme pořád. Jo. Hele, jsme se úplně vyvolili, ne? Máková trošku krapítek, taktická chyba z obou stran. Ježišmarja. Hele, já zkusím takhle to jednu ráno skýtat, jo. No, jako řekl bych, že snad možná i jako to opravdu není dobré, člověče. Řekl bych, že mi to brání docela slušný. Tak, paráda, jo, no, super, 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 a ještě jednou super. Silver pisklet, prostě nějaká ta pařáta. Vidíte, už ta pařáta zase je tady. Hopla, a. No jo, ale kam my se teď člověče vrtneme, když jsme to tady všechno dobili prostě, úplně. Robur dobyvatel. Měli bysme jít někam úplně tyvoko, tady někde by totiž měl být snad jako ten důl, kde člověk získá další ten bell bearing, abych mohl mít šutry 3 a 4 nebo kolik, jo, což na to vylepšování zbraní je jako dost fajn. Hele, ale já jsem koukám kousek tady od té cesty, jo, a tady je ten. Počkat, počkat, kde to se? To bude ale asi, hele... Tak, doleva, šup sem. Joj, tak to bude až jako tady uvnitř, jo? No, nekeke. Takže vážně? A nebo teď na to koukám, hele, schválně, kde to bude? Koukám na to úplně opačně, to je fakt až za tou bránou. To se vypadá úplně jako, že by se mi tam chtělo. Je tamhle kráter, to je boží. To je... Já se možná vrátím prostě na tu hlavní silnici, jako stejně vlastně více méně, jo, abych pravdu řekl, tak vlastně nevím, kam mám jít. Hle, ale tady je další cesta, koukejte, tyjo, to je hustý, co budu dělat prostě, já teď ani vůbec jako, tady je tolik možností, což je dobře, dobře, já se prostě děsím situace, až tu hru dohraju, to bude škoda strašná, protože se mi to moc líbí. Bridge of Iniquity, no prostě nějaký most, Mirage Rise. No nakonec jsem se přemístil tady k Altus Highway Junction s tím, že mě docela prostě láká ten kráter, jo. Tady se teda, abych hořce nezaplakal nad tím, že přijdu úplně o všechno, tak se trochu vylepším sám sebe, ale nechci alokátnout. Ještě tak, zpátky, zpátky, level, lep. O, tyjo, že to bych je drahý, tyjo. Hele, 900 zdraví, to je něco, co bych možná mohl ještě doupravit. Na nějakých třeba 1100, dejme tomu. Takže ještě jeden level určitě. Možná i dva. Kolik je zbylo? 6000, ale to je dobrý. No to, když přijdu, tak už se z toho prostě nepoprdím, jako no. Abych to jako řekl tak nějak úplně... Jo, počkejte, já se zkusím, koukej. Ježišmarja, ale tady je zrovna ten, Rytec. Ježiš! A nemám kouzlítko! Ale ne, já jsem pítel, znova. No, ale koukám, dává to takovýto poškození. Ale no tak pící! Pící! Rozčilujte mne! To je do not rozčilej, jakhle. Oh, tady pán na koni si všiml vaší aktivity. Zřejmě ji nekvítně s pokvětěm, zdá se. Hop. Dobrý, tak zbavili jsme si tý drobotiny okolo. A pojď, no chulá, pojď. Aha, dobře. A běž, jo, běž. Hele, trefa, trefa. A ještě trefa. A nemáme stavičku pryč. No,
Lendl Knight Armor, já mám takový pocit, že ten už asi máme dokonce, jo. Lendl Soldier Greaves. Se flákáš, prostě. Záškolák prostě byl potrestaný, dostal důdku. A ostatní taky. Co jeho kumpáni takzvaný, že jo? To já na něj si nedošáhnu, ty jo. Třeba bych zbraň, která dosáhne asi 100 metrů. Prostě úplně, aby byl třeba spokojen. Tak a jdeme se podívat na ten crater prostě, jo. Tady je ta... To se na to úplně zdáli, že tady nějaká takovýhle přístřešek. Beast Blood. Dobře. Proč ne? Co pak nás tady čeká? Tyhle zbyl nějaký tyhle nějaká jobovka úplně, tyjo, prostě. Už to živě, nebo alespoň položivě, nemrtvě, to vidím. Hele, když zasáhnu dva jedno, ne? To je counter a tak ne. Já řeku, prostě provinil se s útokem na úřední osobu, čárka mě, a tu Kdo to je? To je ten, ne? Ježišmarja, chceš? A co si trošku bacha, ty vole? Jéééé, co jsem se zase pošutrmet, jo? No, raději si vypiju takhle jedno zdravíčko, jedenkrát. Dvakrát, vypiju, hlakat. Budu máhat vypášení. Hop. Aj. Jo, zase jsem se neměl stavču. Naštěstí dobře to dopadlo. Měl jsem víc štěstí než rozumu. Což bych bohužel měl, i kdybych měl jako fakt dostal takovou smůlu teda. Je tady ještě někdo? Co? Chci? Nic? Jo. Zajímavý, tyjo. Hele, odměna. Čup. Gravity Stone Fun. Tyhle, to vypadá dobře, to se mi úplně jako trochu přestává líbit, já jsem si řekl, jak to bude super a ono, hlavně tam nevidím ten hlavní kráter, ten bude asi až dál, tyjo. Je, to už jedím, tam zase bude nějaký boss sofík, tože, tyjo. No ale tak, když už jsme se na cestu, co, tak budeme prostě bojovat. Hele, další, jednou, veselí. Ukáž, co tady frajer na tebe přišel tady. Teda běhnul prostě úplně, jde bícáky, ty cáky. Ale je to tam pěkný, já mám takový pocit, že příští díl tam možná plezem, tyjo. Víky to byla škoda, to vynechat. Hop, jenom proto, že prostě jsme podělaný strachy. Ale jsme, co je prostě. Musíme sami sebe trošku podpořit. Ale, wow. On má velký meč. Naštěstí, já mám taktéž velký krompáč. No tak pozor, tady se bude máchat kamením, ale my to trošičku přerušíme, neboť toto máchání kamení bylo namířeno jednoznačně proti nám. Jo, to prostě. A protože jsme téměř tady ve hře politicky exponová osoba, tak vlastně se jednalo o atentát, že jo? Takže prostě nedá se nic dělat. Museli jsme jako samozvaná policejní složka zakročit. Oh, pozor, tyjo. Tohle smrdí, kamarádi, tohle smrdí. To byl dobrý dosah. A to není kosa, ten nějaký. Wow, to bylo dobrý, co to bylo, ty jo. To je nějaký frája tady prostě, takovýhle, ty jo. A už tady slyším nějaký oje. Tak dopak tady bude mrtvý, bude to frája, ty jo. Ty jo, co, ty jo. Ale ježišmarja, žijeme jenom. Ne, tak tohle jsem nečekal, tohle jsem nečekal a nechci ho. Už jedeš? To si mají zlomivý pejsek, nebo co to je? To je taková prostě kombinace nějakýho víka. Ty boga, se těm ani nedostanu. Jo, machruj, vej, machruj.
Konečně jsem na mě aspoň nebyl frásknul. Ono mě zatím teda asi 60krát, takže má trošičku navrch se dát. A teď to byla taková docela hezká série. Ježišmarja, to jsem to nepodělám, jo. Wow! Rychle, lemci. Ne, ale teď bude, ale teď bude. Jo, pozor, on dělá takovýhle pivo. To je frajer! Ale mě se to nelíbí. Tak pojď bíste, pivo. Utek se ti! Teď čumíš, lidi, už je pozdě, jo? Hele, on má docela dost života, to je nedobré, rychle, rytíře. Hradičko! Musíme trošku, jsme se tak jako snadili docela dost. Ne! Teď si blbý, že se tak tady utek. Jak se jako fakt špatně odhaduje. A ah, super, hele. Stále mohl jsem chtěl říct. Dobrý, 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 dobře, dobře to dopadlo. Fuj, dobře to dopadlo, nějaká. Ježišmarja. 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 A rychle. Dobrý. Tak co, jak na tom je Banish It Night, jo? Tybo, já vždycky nemám tu stanovu, to mě tak štve. Oooo, dostal mě, prostě. Falling Star Beast, no. Pěkná drsoňka, tyjo. Fake of Marika, no, tak to je ještě dobrý. No nic, prdím na to, zkusíme to normálka na koni, tyjo. To trvá moc dlouho. No chtěl zvládnout takže bez koně. Ale to bohužel. To bohužel není úplně ideální, ale nechám ho rovno, ať zavrátí tohoto bebečka, tak dobrý. A já jsem vůl! Dobrý. Ty vole, to snad není pravda. Vůbec se mi nedaří, už jsem asi unavený, jo. Ale to už jako není normální. No, ani jednomu jsem ho nepadl. Je ne, prostě hilfe. Srandu. Nech ho trefal na tu dálku. Má hodně života. Problém, no. Hele, a teďka jsme zabili ty dva pitomečky, no. Dobrý, dobrý. Tomu jsme se jinuli. To řekněme. By bylo OK. Inat, jo. Ale, dobře. Vyhnu to. Jo, ale to jsem tady fakt jako neúspěšný velice, jo. Duj. A, pozor. Flaštička, no, ty, to mi nedá, to mi nedá, to už je teď jistý.
No, není to sranda, no, není, no. Ale jinak jako ten účinek je dobrý, no, toho. No. Numbers. Já jsem na něj prostě nebyl šák, jako jo. Fuu, ach, to bude prostě hodný pepper, jo. No a asi, to je asi trošku konec, takže já jsem pokusil utíct někam daleko, tyjo. Takže takhle přímo na koni, tyjo. Fuj. Vyginuli jsme si. Teď by se mi hodila jeho elektřina, ty jo. Teď by to bylo dobrý. Pojď trochu běžet. Super, hele, tohle vyšlo pěkně, tohle vyšlo pěkně. Ne, není dost času. Haha, jasně, to víš, že jo. Je fracku, tyjo. Je, on mě schodil, to je blbý, to je blbý. To jsem se zase nahodil. To je dobrý. To je dobrý. Tam to prostě je pozdě. Prostě už to. Jdeme do práce, tyjo, už nemám čas na takovýhle. Bude hotovo, bude. Divogo. A povím teda, to nebylo vůbec jednoduchý. Pětkovej, šestkovej, gravity. No tak pěkný. Tady se bereme svých poctivých 0 run. No ne, 290, aha, pozor. A co jsem nečekal, tyjo. Jinak tady nic není, zdá se. To bylo pěkný tohle z toho. Bylo to. To byl fakt ale těžký souboj, jo. Bez toho koně by to bylo ještě o nejméně půl hodiny delší prostě, jo. Protože to fakt jako, některé ty útoky byly, o, že se jim dalo vyhnout jen úplně jako vlastně se štěstím, jako jo. Že prostě když jste hned v začátku byli, hele, ne, nebudu podvádět, nebudu okolo, budu prostě hlavní branou pro to, potom.
A to by možná mohlo být to, co uděláme příště. Asi takhle umrknu. Máme 12 000 rubest, je prostě málo. Jako. Mrkneme na mapu teda. Jo, no je to kousek, jo, úplně. No, protože jinak, já to oddálím, jo. A ona jsem se splet, to ona se ještě někde tady dál, ten důl, ve kterým jsou ty, no. Tady jsem jako fakt nic nenašel prostě. A co je tady? Tady to je taky nějaký jako dost asi drsný, co, ty jo. No, hélejte se. To si asi necháme prostě do dneška příště. No moment, ještě takhle. Skválně přinesu sem, jo. Co tady totiž jako je? Bridge of blablabla, něco. A co tady schválně je? Jestli jako uvidíme něco za... Jo, pozor, to jsem za tou... Za tím vysutým mostem, že ano. Jo, to zase bude nějaká tyjo, úplně zničená spálená krajina. Koukám, samá mrkvola tady. Jo, tyhle stroje, jo. No ty já nemám rád moc teda. Oni víc zde hrozně drsní totiž. No. Tak hoši. Děvčata. A ať už se cítíte být čímkoliv. A prostě to bude příště, nejde to asi. Tak, ty jsme trestali za jejich neaktivitu. Jo, no jo. Hustý. Ale zajímavý, no tak teď jsem na vážkách, kam mám jít vlastně, takže se radši rozhodneme až příště. Přátelé, dneska to nebude sice úplně moc dlouhý, ale o to možná neuškodí. No, hlavně, že bude prostě aspoň díl, myslím si. A teda ať už příště budeme jak kamkoliv, tak se samozřejmě budu stejně na hraní s váma těšit. Mějte se moc hezky a u příštího videa teda čau.